Dobrý den, já jsem nakladatel Jiří Nosek a s mámou a s bráchou vydáváme v nakladatelství Klika na jeho náklady knížku každému, kdo chce. A ze zisku z prodaných knih mu potom posíláme 90%. Dnes si řekneme něco o tom, jak svou knížku dostat na pulty obchodů a do e-shopu. K tomu slouží tzv. Knižní distributoři. V Čechách jsou hlavní knižní distributoři tři: Kosmas, Euromedia a Pemik. A z doporučené ceny, kterou vy nastavíte, si za své služby vezmou až 58%. Je to hodně, ale zároveň je to konečná částka, která se vám z té doporučené ceny bude strávat, protože je v tom zahrnuta už marže knihkupce, rozvoz do krámů, umístění ve skladu a tak dále a tak dále. Distributoři jsou velikánské firmy a většinou nedělají smlouvy s jednotlivci. To znamená, že pokud chcete svoji knížku dostat přes distribuci do e-shopu a na pulty knihkupectví, pravděpodobně nebudete mít jinou možnost, než knížku vydat u nějakého nakladatelství, které má s distributory smlouvu. Není to samozřejmost a je to jedna z věcí, o které byste se určitě při výběru nakladatelství měli zajímat, jestli vám umožňuje distribuci do obchodu. Někteří nakladatelé umožňují třeba prodej přes SMS, prodej přes vlastní webové stránky, tak je potřeba si uvědomit, že tímhle způsobem se rozhodně vaše kniha do obchodů v celé České republice nedostane. Distributor si knihu vezme a nabídne ji dál knihkupcům. A protože knihkupci jsou samostatní podnikatelé, tak jenom na nich záleží, jestli si knížku vezmou anebo nevezmou. Jen málo který knihkupec knížku kupuje, většina si ji bere do komise. To znamená, že za knížku dostáváte zaplaceno teprve ve chvíli, kdy se knížka prodá. A je to celkem zdlouhavý proces, protože nejdřív knihkupec musí vyúčtovat distributorovi, ten mu musí vystavit fakturu, faktura má nějakou splatnost a tak dál a tak dál. A než se peníze dostanou k vám, trvá to celkem dlouhou dobu, takže od Kosmasu dostanete peníze po měsíci od vystavení faktury, u Euromedie po dvou a u Pemiku dokonce po třech. To, že si distributor nebo knihkupec knihu vezme do prodeje, neznamená automaticky, že ji prodá. V případě, že se vaše knížka dlouho neprodává a knihkupci nebo distributoři jich mají příliš mnoho, mohou se rozhodnout, že vám udělají takzvanou vratku a část toho nákladu vám vrátí. Takže záleží hodně na vás, jak se budete snažit, aby se knížka prodávala. Toho se dá docílit v podstatě hlavně propagací. Pokud vaše knížka není na nějaké vysoce atraktivní téma nebo nejste hodně slavný autor, například kdybyste vydávali kuchařku nebo kdybyste byli slavná celebrita, která už má vychozené cestičky do médií, tak by se asi vaše knížka prodávala dobře. V případě, že jste neznámý autor a píšete beletrii, nikdo o vás zatím neví, tak je vaše jedinou šancí propagace knížky. Aby člověk knihu zakoupil, musí se o ní nejdřív nějakým způsobem dozvědět. A to je váš úkol. Ostatně vemte si, jak nakupujete knížky vy. Prostě nejdete do obchodu, že byste si tam prohlídli úplně všechny knížky, které mají, a z nich si vybrali nějakou, o které jste v životě neslyšeli a zaujala vás prostě přímo na místě. Stejně tak nakupujete i v e-shopu. Prostě přicházíte s myšlenkou na to, chci koupit tu a tu knížku, nebo chci se alespoň podívat na tu a tu knížku, o které jsem slyšel, kterou mi třeba doporučil kamarád. A toho právě dosahujete propagací knihy. Docílíte toho, nebo vaším cílem je docílit toho,
aby se čtenář o vaší knize dozvěděl a do krámu nebo do e-shopu šel už s tím, že se na vaši knížku chce podívat nebo přímo, že ji chce koupit, třeba jako dárek. My si uvědomujeme, jak je důležitý právě tento faktor a jak je důležité, aby ve chvíli, kdy se člověk přečte anotaci, aby ho zaujala, jak je důležitá kvalitní obálka a jak je důležitá propagace. To znamená, že když vydáte knížku v našem nakladatelství, tak dostanete zadarmo 70-stránkový e-book o propagaci knih, který vás naučí svoji knížku taky prodávat. Pak záleží na tom samozřejmě, do jaké míry se tím návodem řídíte a kolik času své propagaci věnujete. Nicméně já jsem vám k dispozici i na další konzultace, takže s námi v tom určitě nebudete sami. Takže díky za vaši pozornost a za váš čas a přijďte se podívat na naše stránky www.nakladatelstvíklika.cz. Díky a krásný den.